dělat a všichni příbuzní kolem. Děj na stejnou ramu. Ne, já to umím vydržet, Jo, a jsem předatej. Jsi ženatý? Jo? Jsi hezký. Takže Tanasi, od nás od kapely taky, nás zísete, Pauďa Pola, a já už jsem to říkal tatínkovi tady. My jsme takový trošičku hůríti, že přinášíme štěstí. Na kterékoliv svatbě jsme hráli, tak jsou všude děti. Takže minimálně s 1 až 3 do roka a do dne. Všechno nejlepší, ať se daří.